Takže, drazí přátelé, my vám přejeme všechno nejlepší nové. Jsme rádi, že jste tady s námi strávili rok 2015. Přijedete zíze. Prostě vás milujeme. Budete trávit ten rok 2016. A já nevím, že to chcete zakončit nějakou písničkou. To nemá smysl vlastně. Zlatá česká muzika. A pak byla česká klasika. Dejte mi někdo tu ruku z prdele. Já se někdo mě drží. Ahoj, čau, ty mělo. Ahoj. Někdo mě drží.